dramaturgie byla směřovaná spíš do takového jako world music, takže headliner jako hlavní kapela byly Chunky Show, což si myslím, že i podle lidí se potvrdilo, že to byl dobrý tak, protože na to hodně lidi slyšeli. Pak jsme tam měli jednu cigánskou kapelu, až z Rokycán, Leča Vendar, ti byli takový dobří na roztančení. Pak tam byl docela překvapení, co jsme nečekali, na co dobře lidi reagovali, tak byl na Kčoris Gang, což je takovej tvrdší, jako rapovej, originální, rapovou, bluesovej styl. A pár ještě takových kapel, který jsme jakoby dorovnali celý ten line-up, aby se to hodilo k celkové té dramaturgii. Nyní v příštích minutách můžete si vychutnat experimentálního bubeníka Pavla Fajta, kterého jistě znáte z kapel Dunaj Pluto, nebo ze spolupráce s Ivou Bitovou. Přejeme vám jménem organizátorů příjemné odpoledne. Tak ten začátek se datuje někdy kolem roku 82, 3, 4, nevím přesně. V té době jsem hrál hodně po Evropě s Jimem Menezesem, to byl takový americký bubeník. Měli jsme projekt Songs for the Drums a snažili jsme se vytvořit na dvě bicí soupravy a elektroniku zdání vlastně populárních písní. Jo. Festival soulových hráčů a Jim tam byl pozván jako už myslím 2 roky předtím, tak jsem se odhodlal vlastně k tomu, že v té době jsme hráli po Evropě a já jsem byl s ním, tak jsem tam taky zahrál. Soulový koncert, první v životě. Hraní už si neumím bez toho moc ani představit, no, že to už jsem, že to součástí toho, co dělám. Teď přichází doba, kdy budu dělat nový solový projekt, chtěl bych tam zapojit řeč, vlastně slova, takové jakoby rytmické mantry. Ten zdroj toho zvuku bude organickou součástí, že vlastně bez toho to už nepůjde, ať už ten notebook nebo nějaký loop station nebo nějaký prostě technologický záznam. Jestli by to mělo být tak, jak bych chtěl, tak bych chtěl dát nějaký takovou cestu člověka jako v tom soulovém vystoupení, která nemusí být ohraničena nějakým stylem. To bych tak chtěl. Svoboda ve zvuku, svoboda v energii, teda především, ale zároveň taky taková odpovědnost určitá právě vůči posluchačům.
co se týče jako kapel, tak si myslím, že spokojenost, nebo jako nebyl tady nějaký zásadní, že by si lidi jako stěžovali, tohle se nám nelíbí. Samozřejmě ten hlavní program, který začínal až tak od těch 6, od 6:30, tak to si myslím, že bylo to hlavní na tom. Seděli na dvoře, s nohama na voze, dřevěný kádí. Seděli na dvoře, mysleli na moře, dva kamarádi. Kamarádem Tomášem Kohoutkem jsme se rozhodli, že už nás nebaví vykecávat blbosti jen tak jako po kamarádech a že bychom s tím chtěli někde vylézt, tak jsme se dohodli, že už dáme dohromady kapelu. Jsme dlouho vymýšleli, mnoho názvů bylo v kurzu, třeba Traumata pana Sponky a takový nápady, ale nakonec v jedné kavárně jsme dlouho a tak dlouho jsme seděli, až jsme na to přišli nakonec. No. Chtěli jsme, aby to bylo opředené nějakým příběhem, tak jsme si vytvořili nějakou postavu toho Tumpacha, který prostě prožívá nějaký příběhy a ty jsou popsaný v těch písních. Prátivé na vrtu schlé lody, za zvuku temných pianin, přimíchám do vestvaré koblihy, jen tak se z bludu vymaním. Uplácám ti bistu z tureckýho medu, našlu dopis Kristu, že na cestí se svedu. Lehnu do vyvlávý dver, rovno mi chybí, rozměním tě mezi prsty, tak se mi to líbí. Penikle, proč já jsem na tebe tak navykle? Jsou to v podstatě moje vymysly, nápady, nějakým způsobem potom zhudebněný. Já přinesu nějaký nápad, text většinou je hotový a přinesu to do zkušebny a nějak to tam doděláme. Poprvý v metru, šoupnu si do nosu. Koženou tretru, ach ty můj rybáč, kučku, ach ty má tretro. To bude čuprně, celičký metro, až jednou pojedu, poprvý metr, šoupnu si do nosu, koženou tretru. V loni začínalo to taky v 1 hodinu, počasí nám letos vyšlo, až bych řekl, že počasí bylo docela parný a začínalo se, jak jsem říkal, v 1 a bylo to asi do 12, končil to záviš, takže to už bylo takový pro lidi, kteří samozřejmě ho chtěli slyšet, tak tady na něho vydrželi a už jsme taky trošku stlumovali, aby tady nebyla nějaký problém ohledně hluku. Ten první impuls byl asi ten, že naši tátové prostě hráli s Věrou Bílou a Kale ve skupině a od malička jsme vyrůstali v tom, že žijeme v muzice a že jsou naše rodiny muzikální. Věděli jsme, že budeme hrát jako už od malička. To začínalo takovýma těma zpěvama jen tak v parku s klukama. Pak se přidala kytara, že jo, a už to byl nějaký seskupení a zase začali jsme hrát v podstatě, ani jsme nevěděli jak. A přijatěli nás, a kodí vys, se koračí, prepesty důmy nás. A my sám vachtali, můj bez děl nás, rádo přestýká. Prepesty a sanás.
měli to štěstí, že si nás všimla Ida Kellarová a natočili jsme díky ní vlastně naše první CD a pak už jsme tak jako hráli. V tom prvním CD to bylo tak, že vlastně všechny skladby jsem složil já a to asi takým způsobem jsem si prostě doma sedl a jen jsem si hrál prostě to, co jsem cítil, co jsem potřeboval, jako nakonec toho vznikly nějaký melodie, pak jsem to jenom jako utříbil, sešel jsem se s klukama, zahráli jsme to a udělali se texty a hlasy a tak dále. Chtěli bychom udělat to zase, možná posuneme ten termín o trošku dopředu, jako by těsně před prázdniny, možná něco kolem 25. června, ale všechno závisí na tom, jak budou moct kapely, něco už mám nadřeknutýho, nechci to zatím prozrazovat. Po těch zemích a sbírání materiálu, hraní s muzikantama místníma a tak, jako to je věc, která nejvíc nabíjí, no a protože my to nemůžeme hrát jako oni, ale bereme z toho vlastně tu energii, atmosféru, snažíme se to přefilzovat přes sebe. My jsme třeba hráli v roce 2006 v Pakistánu s pánem, který se jmenoval Sain Zahur a on ten rok na podzim dostal cenu BBC Awards za World Music a měli jsme si několik koncertů v Pakistánu a tak jsme tak hrůzně jezdili po světě a hráli s muzikantama, sbírali a zkoušeli to s nima hrát a ono to člověka nakopne. No. Celou tu dobu, co to děláme, nás to strašně baví. Jo. 150 koncertů ročně, to jsme jeden čas hrávali ze 7 chlapů v jednom autě, tak jako tam už jsme se nenáviděli všichni, to už vadilo, jak kdo dejchá, ale už to vyhnilo a po tady té době jsme zjistili, že jsme spolu za prvé schopni stát na jednom pódiu s tím, že nám to funguje a druhá věc je to, že jsme schopni tvořit. Novarska je to zatím, já mám sem sám za sebe jsem s toho spokojený, akorát, že to je úplně jiný, no se od nás lidi budou čekat, je to hodně jsme přitvrdili, což si myslím, že je dobře, doba je taková. Přijďte poslechněte si to 12. října, bude mít křest na Flédě, o dva dny později křtíme v Akropoli v Praze, kdo bude v Brně v Praze, ať přijde a podívá se na to. Yeah.
máme na 26. srpna takovou legendární revivalovou kapelu Doors Revival. Jsou to kluci jednak ze Sičáku a poslední koncert, to snad doufám, že povolí počasí, tak je 9.9. Psí vojáci.